V sobotu 20. června dopoledne byl poprvé odehrán fotbalový turnaj přípravek pořádaný mikroregionem Kuřimka pro tyto dětské fotbalové kategorie z obcí mikroregionu a k němu přináležících. Jedinou vadou bylo počasí, neboť bylo velmi chladno a v průběhu finále se rozpršelo. Slíbili jsme však pořadatelům, že ho natočíme celé, ale už jsme uvažovali, že ho ani v posledních minutách nedotočíme. Ale nakonec jsme vydrželi až do konce. V závěrečném vyhlašování, které se díky trvalému silnému dešti improvizovaně uskutečnilo pod střechou tribuny na chodbě, kde nebylo moc místa, tak se nám zde opocoval objektiv, ale nadšení hráčů nás udrželo nakonec až do samého konce turnajového předávání cen. K turnaji se sešla družstva Kuřim A, tvořené kuřimskou předpřípravkou fotbalisty ve věku 4 až 5 let, dále Kuřim B a Kuřim C. Kuřimská mužstva B a C vznikla rozdělením další kuřimské mladší přípravky. Účastnili se také týmy z Veverské Vytýšky, Moravský Kníkc a Hvozdce místo Chučic. Mužstva byla rozdělena do dvou skupin. Ve skupině A hrála mužstva Kuřim A, Kuřim C a Hvozdce. Ve skupině B mužstva Kuřim B, Veverská Vytýška a Moravské Kníkce. Hráči byli ve věku 6 až 8 let. V mužstvu Kuřimi A nastoupili pod vedením trenéru Neumannova Hovalnisjan hráči Veselý, Cupák, Krejčí, Kučera, Lánský, Sandecký, Šembera, Šeptun a Ušel. Za Kuřim B pod vedením trenéra Zapletala hráli Mikulášek, Krejčí, Boček, Svoboda, Dobrovolný, Kovařík. Za Kuřim C také pod vedením trenéra Zapletala nastoupili Dosoudil, Boháč, Buchta, Cupák, Lapčík, Laštůvka, Osička a Zdráha. O třetí místo se utkala mužstva Kuřimi C a Kuřimi A s výsledkem 11-2. O první místo se třetla mužstva Kuřim B a Moravské Kníkce s výsledkem 3-2. Bylo to napínavé utkání. Vítězem turnaje se tak stalo družstvo Kuřimi B. Ale my se na průběh finálových bojů v tomto turnaji mikroregionu Kuřimka můžeme podívat na vlastní oči.